Čau lidi. Já chci říct jednu věc. Úplně upřímně. Já politice vůbec nerozumím, jsem prostě takový typek, jaký jsem. Rozumím nějakým základním věcem, co se tady děje a tak dál. A nepatřím ke SKDE a nejsem proti ním. Prostě to neřeším. Jsem prostě takový typek, který si žije svůj život, ale jednu věc vím. A možná mě za to nebudete mít rádi, ale já nemluvím proti vám, jak vám chci říct něco pro vás. Jsem obyčejný člověk, nehraju si na nějakého řečníka, jenom jsem šel kolem a věděl jsem, že tady 10 minut může říct úplně kdokoliv a já jsem kdokoliv, občan téhle republiky. Náhody neexistují, na to nezapomínej. Souhlasím, že náhody neexistují, ale o tom chci trochu mluvit. Proč jsem řekl, že mě možná nebudete mít rádi, přestože nejsem proti, ba naopak, jsem rád, že se tady něco dělá pro svobodu, je to, že... A i tady kamarádka mi říkala, že tady mluvil nějaký člověk dneska dost ostře proti opravdovému křesťanství, proti opravdovému Bohu, i přesto, že to hodil do jednoho pytle s Vatikánem, což je pro mě, řekl na rovinu, mafie a tak dál. A chci vám říct jednu věc, nemluvím jenom proto, že ten člověk to tady mluvil, ale i kdyby on o tom nemluvil, mám na srdci, hoří ve mně jedna věc. Znovu říká se obyčejný člověk, ale hoří ve mně jedna věc a to je skutečná revoluce v tomhle národě. A chci vám říct, co vidím pod slovem revoluce. Nejsem jehovista, to chci říct, žádný, nejsem nějaký sektář, nejsem ani nějaký, že bych chodil po nějakých kostelech, nějaký náboženství, vůbec ne, ale jsem člověk, který mu zachránil život, Ježíš Kristus, dal se mi poznat, nejsem blázen, jsem blázen pro Ježíše, to jsem. A chci ti říct, že Ježíš je láska a Ježíš je pravda. A chci, aby tenhle národ slyšel, aby to slyšel celý Václavský náměstí a všichni. Nestydím se za svou pravdu, tak jako Jan Hus se nestyděl za pravdu, za kterou položil život. Chci říct, že jsem byl krázel a že Ježíš mi zachránil život. A říkám vám všem, kteří slyší i kolem, že jiná cesta ke skutečnému životu a ke skutečné revoluci není, než skutečný Ježíš, takový, jaký opravdu je. A ne to, co z něho udělal Vatikán, ne to, co z něho udělali i třeba někteří protestanti, kteří se dneska stydí za Ježíše, jsou zalezlí a já je nekritizuju, ale prostě žiju životy, které jsou úplně opak toho, co Ježíš žil. A chci ti říct jednu zásadní věc. Lidi hledají pravdu a lidi chtějí revoluci. Neví, co vlastně revoluce je, jenom chtějí změnu. A to je normální, protože člověk, když se dívá na tenhle bordel v tomhle státě, automaticky chce změnu. Ale ta změna musí jít z tvýho srdce a to srdce se musí znova narodit. Chci ti říct poselství, který kázal Ježíš, možná už to slyšel 100krát, možná si říkáš, to není tvůj názor. A já ti říkám jednu věc, já jsem byl totální grázl, dělal jsem zlý věci, řeknu to hodně jednoduše a nebudu mluvit prostě. A Ježíš mě miloval. A on mluví a řekl mi, Petře, já tě miluju takovýho, jaký ty seš, právě takový, jaký jsi, se všema svinstvama a to mi změnilo život. Já jsem fakt lidi skutečně se setkal s Bohem a to je normální, to není nějaký duchovní úlet, já jsem nebral drogy, nic. Chci ti říct jednu věc, Ježíš tě miluje, Ježíš miluje český národ a to, co kázal Jan Hus, on řekl věrný křesťané, nebo prostě mluvil o víře, ne o těch, kdo někam chodí jako blbý ovce, poslouchají jenom něco, aby byli zaškatulkovaní a nežijou to. On řekl miluj pravdu. A Ježíš kázal, já jsem ta cesta, pravda i život. A spousta lidí si myslí, tak to byla asi pícha, když nějaký člověk jménem Ježíš řekl, já jsem pravda. Lidi, víte, co to je za výrok? Když někdo řekne, já jsem pravda, to zní jako ta největší pícha na celý zemi. A on věděl, kdo je. A já vám chci říct, možná mě fakt za to nebudete mít rádi, možná ani organizátoři této akce, já je mám rád, já jsem rád, že tady vydali slovo. A oni mluví o demokracii a tohle je demokracie, že každý tady může něco říct. Ale Ježíš je jediná cesta, jediná pravda a jediný život. Ale skutečný Ježíš, a chci vám říct, tak jak tady mluvil dneska ten pán, nevím kolik to bylo hodin. Já se nedivím, že je naštvaný na náboženství, protože to, co udělali náboženský církve z Ježíše, je lež. A je to ještě horší obraz o Kristu, než to, co z něj udělali, prostě, já nevím, třeba farizeové, kteří ho ukřižovali v té době. A chci ti říct, že Ježíš je úplně jiný. On tě miluje. A mám pro tebe jedno poselství. Bude v tomhle národě revoluce,
ale bude úplně jinak, než si to představuje lidský rozum. Bude to revoluce lásky. Revoluce lásky, znám jednu kapelu, nebudu teď tady říkat, není to asi na místě, která zpívá píseň Revoluce lásky. Tam se zpívá, nebudu to asi tady říkat, že bylo to by se poznalo. Nemám asi právo teď tady mluvit název ty kapely, to je jedno. Ale Revoluce lásky. Můžeš říkat, co chceš. Vím, ale jenom to říkám kvůli ním, že oni neví, takže o nich mluví, to je jedno, to je jedno. Ale revoluce lásky, to je to, o čem mluví Ježíš. Skutečná revoluce jde ze srdce ven. To znamená, Ježíš kázal, musíš, a to není tlak, musíš se znovu narodit. On řekl, já jsem láska a já jsem pravda a každý, kdo ke mně přijde, já ho nevyženu ven. A on řekl, musíš se znova narodit ve svém srdci, ve svém duchu. Ty máš ducha, nemáš jenom duši a tělo. Ty máš srdce a tam hoří touha po svobodě a po Bohu. A chci ti říct, že to, co dneska církev předvádí, s tím nesouvisí. Ale Ježíš, když ty ho osobně poznáš, vykašlej se na náboženský doktríny, na vatikánský, prostě mafiánský praktiky a na spoustu náboženství, protože náboženství zabilo Ježíše. Ježíš není náboženství, ale Ježíš je láska. Tak když ty přijmeš tuhle pravdu do srdce, když přijmeš Ježíše opravdově do svého srdce, v tu chvíli ty uvidíš světlo, takový, jako něm mluví Boží slovo, že Bůh řekl, buď světlo a bylo světlo. To nejsou pohádky lidi, to je pravda. A každý z vás toužíte po pravdě. A já věřím v revoluci lásky a pravda rovná se láska. Pravda bez lásky tě zabije, ale láska skrze pravdu ti dá život. A proto mluvím o jediné pravdě a to je právě Ježíš, který mi zachrání život. A věřím, že takto přijde revoluce, bude to úplně jinak, ale je dobrý to, co děláte, já nejsem proti tomu. Ale chci říct, že je tady ještě větší, vyšší dimenze a to je Ježíšovo myšlení a to je nadpřirozená revoluce a to nejsou nějaký duchovní úlety. A to je to, vzpomeňte si jednou na mě, na nějakého týpka, co tady kázal dneska. Uvidíte obrovský zázraky, jak lidi budou uzdravovaní, budou stávat z vozíku, jak slepí budou vidět, to už se děje po celém světě dneska. Já jsem byl zázračně uzdravený Ježíšem 2 měsíce poté, co mě Ježíš dal život. A pán už na mě křičí, jdi do prdele, fajn, OK, ale Ježíš tě miluje. A chci ti říct, že Ježíš tě miluje takovýho, jaký seš, se všema chybama, i když na mě řveš, jdi do prdele, to je jedno, Bůh je láska. Takže ti chci říct, že revoluce je víc než jenom o tom, že bude další vláda, jiná třeba, což by bylo super, já jsem jedině pro. Ale revoluce je to, co kázal mistr Jan Hus a já ti říkám, miluj pravdu a pravda je Ježíš a braň pravdu až do smrti. Ale na to nemáme ze svý síly lidi. Každý z nás by se podělal na místě mistra Jana Husa, když ho hodili na oheň a opekli jak husu. Bylo to svinstvo nejvyššího kalibru, ale Hus nezapřel pravdu. Chápete, co on udělal? Chápete, co udělal Jeroným Pražský? Chápete, co tyhle lidi dokázali udělat? Já to nechápu, v podstatě já jenom říkám Ježíši, takhle malinký. Ale v tobě jsem veliký a silný, protože pravda, a to je Ježíš, ti otevře oči, pravda ti dá lásku k lidem. Lidi, než jsem poznal Ježíši, já jsem nenáviděl spoustu lidí. Dneska miluju. A láska je to, že miluješ ty, co tě nenávidí, přirozeně. Nemusíš se k tomu nutit. Najednou prostě bys mu nejradši dal pěstí, ale něco tě zastaví a zjistíš, ne, který jsi lepší. A revoluce je o tom, že se z tebe stane nové stvoření, že se znovu narodíš, že dostaneš nové srdce. To je reálná věc, lidi. Možná si říkáš, co tady kážeš nějaký duchovní blbosti. To je realita. Tady mám dlažební, nějakou dlažbu, jo? No? Já jenom něco doplním, můžeš pak pokračovat. Já chci jenom říct, že to, co tady kamarád, nebo jak můžu říct, to, co tady ten člověk říká, proto možná mnohým lidem připadá až moc duchovní. Ale je pravda, že dneska ty lidi nemají vůbec žádný cit. Že mají jenom svoji pravdu a ta vlastně neexistuje, protože pravda svoje neexistuje. A chci jenom doplnit, jestli můžu, že to, co může přijít na tenhle svět, nepřijde skrz něco jiného, než je člověk. Je to tak? Takže to je to najít v sobě tu odvahu. I páni policisté, halo, najděte v sobě odvahu
abyste těm, kteří mlátili ty lidi, řekli, že to je nemorální. Dávám mu to, díky. V pohodě. Možná si říkáš, no tak, tak někdo si to určitě říká. Já to vím, že když někdo mluvím pravdu, tak vždycky to někomu vadí. Ale to je v pořádku. Když budeš mluvit pravdu, budeš trošku neoblíbený, trochu víc, to je jedno. Ale ještě jednu věc. Já toužím po revoluci. Proto mluvím o revoluci, protože 17. listopad, já nevím, do jaký míry ten 17. listopad byl opravdu nahranej nebo skutečný. Pro mě byl skutečný, protože jsem ho prožil jako dítě a pro mě to bylo dobrý, že najednou komunisti v tom smyslu, jak to bylo, byli pryč. Já jsem fakt prožil svobodu, protože jsem to bral dětským prostě rozumem a užil jsem si, jsem rád, že se to stalo a slavím 17. listopad. Ale vím, že tahle revoluce, když tady bylo, já nevím, narvaný Václavský náměstí a byl to adrenalin, prostě byla to síla, moc v tom. Takže to je pořád ještě slabý odvar toho, co může přijít, když se lidi sjednotí na základě pravdy Božího slova. Toho, co nejenom kázal Jan Hus a Jeronim Pražský, ale hlavně Ježíš. Já ti chci říct jedinou věc a už nechci mluvit dlouho. Není to o slovech, je to o tom, jestli to člověk je schopen žít a o té moci, která potom změní ty lidský životy. Chci ti říct jedinou věc. Pozvi Ježíše do svého srdce, ty sám, tam, kde jsi, ve svém životě, jedno jestli doma, nebo prostě kdekoliv, protože je jedno, jak vypadáš před lidma, jde o to, že takovej, jaký jsi, jsi přesně originální a důležitý pro Ježíše a já věřím naprosto, že Ježíš je ten Bůh, který stvořil tenhle svět, tuhle nádhernou planetu, kterou člověk sice devastuje, ale pořád je nádherná a já ti říkám, Ježíš tě miluje, a na kříži zemřel za tebe, jako nejenom ten, kdo hlásal pravdu, ale jako pravda. Pravda, Bůh, který je pravda, zemřel na kříži za nás, ale to neskončilo. On opravdu vstal z mrtvých, já jsem toho důkazem. Já prostě jsem ho nehledal. On se dal poznat mě. Já jsem jenom chtěl strašně žít. Tožil jsem po svobodě, hrál jsem hokej, chlastal jsem, holky, já nevím co, všechno klasika. A v tom to není. Jo, na drogách jsem naštěstí neskončil, v tom by to taky nebylo. Prostě jsem chtěl svobodu, nemohl jsem ji najít. Ale ve chvíli, kdy skutečný Ježíš, ne náboženství, ne nějaký církevní organizace, ať už katolický nebo protestantský, nebo já nevím, jakýkoliv, ale Ježíš jako svoboda, když se mi dal poznat. V tu chvíli jsem prožil svobodu a prožívám ji teď. Pak ji prožívám, nejde jenom pocit, je to něco, co jde zevnitř a úplně tě to trhá zevnitř, je to nádhera. Tak tahle svoboda mi dala, prostě mi otevřela oči a dala mi šťastný život. Dneska jdu do práce, jsem svobodný, jdu si lehnout doma, jsem svobodný, jdu se hrát na kytaru, jsem svobodný, kážu na ulici lidem o Ježíši, oni na mě řvoudí do prdele, ale jsem svobodný od těch lidí. Ty potřebuješ být svobodný sám od sebe a to ti dá jenom Ježíš a potom budeš svobodný od lidí a potom budeš schopen jim říct cokoliv a nebudeš se bát. Proto jsem mluvil o Janu Husovi a dalších lidech a chci ti ještě říct jednu věc. Vzpomeň si, až uvidíš, že se to začne dít ve větším, zázraky, divy a znamení, o kterých mluvil Ježíš, jsou úplně normální. On chodil a každý slovo, co řekl, potvrdil uzdravením nejšílenějších nemocí. Lepra mizela, když se dotkl lidí. Prostě chromí vstávali, i mrtví vstávali z mrtvých. A Ježíš řekl, vy to můžete dělat taky. A to není fantasmagorie. On odešel do dimenze, který se řekne nebe a řekl, a to není nějaký obláček, to je prostě vyšší dimenze, tady vidíš nějaký kámen a něco, ale Ježíš řekl, vy to budete dělat. Tak to udělej, když máš takovou víru. Já mám tady volák, ať ho nemám. Dokaž to. Teď hned. Jednu věc. To je přesně ono. Tenhle pán nevěří. Ve chvíli, kdyby ty si věřil Bohu, a nebyl bys to tady jako ten, kdo se jasně ukáže, no tohle to nejdu, že věříš Bohu, že jsi takhle klekneš na kolena, rozumíš? Ježíš nemanipuloval, Ježíš uzdravoval ty, který potom toužili. A já se ani klidně modlit budu, mě to jedno. Ale já sám jsem byl zázračně uzdravený. Ano, ano, jdu. OK. Pojď, ale ještě jednu věc, na mě zapomeň klidně, ale nezapomeň na Ježíše, on tě miluje takovýho, jaký jsi. Čau. Prosím vás, my máme od normalizace zdevastovaný cit náboženskosti. Všichni. Proto nikomu nemůžeme vyčítat, že někdo nevěří, že někdo věří. My to máme v genech, protože nás zdevastovali duchovně, nás modrounali. Já ti závidím, přeju ti tvoji víru. Miloses, věřím.